Čertík. Takže tady máme čertíka. Vám ukážeme, co z fotbalu. Jo, čertík umí chodit do fotbalu, jo. Byl jsem tam jednou. Skárat děti, ne? Každý ráno mi včera přijde dávno a venku ještě tmávo, ale musím to zvládnout, já nemůžu si dovolit cokoliv obsláknout a jen tak rukou mávnout, já musím za svou slávou, chodím spát pozdě v noci a ještě spíš, když už jsem na nohou, že si mě přestal vídat na baru, to není náhodou, musel jsem začít žít, protože chci mít to sny, vysněný vítězství, jimi z cesty musím jít a nech mě bejt, já zvedám těžký váhy, píšu si svůj příběh o splněném přání a že tě neberu vůbec vážně, neber si to osobně, kolem sebe mám jen lidi, kteří to mají podobně, nech mě bejt, já zvedám těžký váhy, píšu si svůj příběh o splněném přání a že tě neberu vůbec vážně, neber si to osobně, kolem sebe mám jen lidi, kteří to mají podobně. Jedna, teď. Zvedám těžký váhy jak v gymu, tak v životě. Nikdy jsem nedokázal nic v jedné minutě. Nic mě nedonutí přestat uhnout z cesty. Poučen z města, nosím dynasty a bestie mě chtějí trestat. Když jsem moc daleko, mačkají restart. Chtějí, abych selhal testy, přestal sledovat cíl. Nevíte, že o to budu makat díl, makat víc. Dokud se hrdina nepostaví, každej pitomej bastard ví, že tenhle stroj nezastaví. Teď vám ukážeme, jak si poradit, když jdete sami na branku, když se vám nedaří. Jako třeba mě, Čertíkovi. protože já když půjdu na tuto branku, tak to 100% nedám. Uvidíte, budete mít několik pokusů a nedám to. Dobře, Tak jdu na to. pojď. A už tam budu. Oh my god. Takže čertíkovi se moc nedaří, že ne?